Tohle je taková připomínka. Že když zastavíš v tom nekonečném závodě, tak se všechno stane pro tebe v božím pořadí a načasování. Když si jenom zastavíš ten moment, tu myšlenku, když na chvilku zůstaneš bez těch neustálých myšlenek, proto meditace je tak mocný nástroj na chvíli zastavit ten moment, být bez těch myšlenek, které neustále tvoří nekonečné světy. A to, co se tady neustále objevuje, furt se to tady jenom objevuje a odchází. Nejsi už z toho unavený, unavená. Tvořit to všechno sám, sama. Je to jen nádech a výdech. Když zastavíš tu myšlenku, ty myšlenky, které neustále tvoří další a další světy. A reakce. Tak se všechno poskládá tak, jak má. Všechno se poskládá tak, jak má. Stačí se jen zastavit v tomhle závodě. A pak pocítíš toto, všechno, co je jednotu. Nejsi z jednoty oddělený, oddělená. Nikdy, jsme myslící bytosti. A furt to tady vymýšlíme a tvoříme, furt tvoříme. Jsme tvůrci skrze ty myšlenky. Ale když se zastavíš a necháš, aby se to pro tebe stalo, toto je ono.